strana TOP 09 ještě nedávno tvrdila, že ten balíček, to je prostě podmínka, ten, když nebude přijat v této podobě s těmito úpravami, tak se není o čem bavit a jdeme do voleb. Tak dneska jsem si přečetl vyjádření pana poslance Gazdíka, který říká, že s těmi 14-20 DPH dokážou existovat. A strana Věci veřejné, ten další útvarek, tak ten říká, ještě nedávno si pamatuju, jak říkali ty výroky, ta milionářská daň, to je podmínka, že bez toho nebudeme hlasovat. Teď jsem zaregistroval, že se bez toho obejdou. I bez té milionářské daně jsou ochotni podpořit balíček. Takže tyto dvě strany, jak je vidět, nemají nejmenší chuť projít a absolvovat ten test nějakých voleb, o kterém tuší, že by nemusel dopadnout dobře, a tak se můžeme celkem dle mě spolehnout, že budou pevnou součástí oné protivolební koalice. A já mohu v této situaci pouze apelovat na stranu ODS, aby si uvědomila, že pokud na tento typ vládnutí přistoupí, tak tady bude poměrně zajímavá strana nebo vláda, která bude takto vydíraná těmito malými prevíty v nejrůznějších situacích a bude to prostě opak jakékoliv stability. Jako my tady pouze můžeme opakovat, že pokud by platilo to, že si tady uvědomí ti, kteří tady dnes se snaží marně sestavit rozpočet a vypadá to zoufale, že takhle se vládnout nedá, že takhle se ta země vlastně dále destabilizuje, tak předčasné volby nabízejí jediný způsob, jak to konzolidovat. Pokud se přistoupí tady na tohle, na tyhle, pokud budou tyto malé strany určovat směr toho, jak se tady bude dále pohybovat sněmovna a jak se dále bude chovat vláda, tak prostě jdeme do období nestability, nejistoty, vydírání, kompromisů a obchodu, které podle mě bude dalším úpadkem. Takže to je to, co se tady dnes rozhoduje, a já se pouze obávám, že ta protivolební koalice se rýsuje jako nejsilnější tmel, který je tady dneska schopen mířit k nějakému řešení. A to je špatně. A my to prostě budeme opakovat, budeme to připomínat a budeme, já se domnívám, že to je jenom odklad a že to takhle prostě nemůže dlouho fungovat.